teda, co? Kdo tady je dál? Antony! Je to tady, ty vole, co mu to dali za brejličky, jo? Chudo, to si děláš srandu. Antony, aktuálně samozřejmě 77, ačkoliv tady mají špatně kartu, je samozřejmě momentálně v Betisu, ačkoliv na hostování pouze z Unitedu. Ale kámo, to vpravo! WTF, za 10 let mu bude 35. A pozor, oni si myslej, že bude mít 83? Ty vole, Antony? WTF, bude mít 99 podle mě. Antony si myslím, že bude na 99 a možná už bude mít ikonu, i kdyby hrál aktivně fotbal, protože Antony, ten porušuje pravidla, bratře. Antony, pro něj pravidla vlastně neplatí vůbec, takže ten je úplně jinde a kámo. Představ si, že by měl fakt na food kartičce takovýhle brejle. Co to je, ty vole? Bílá hlava, to si dokážu představit. Antony měl bílý vlasy, myslím, jednu dobu. Nebo jako takovýhle světle žlutý, blondětý. Ale kámo, ty brejle, ty vole. Dodělali mu kníra, OK, to je jako docela reálný, ale ty brejle jsou fakt mimo, hochu. Tak to je extrém, vypadá jak pan učitel trošičku. Každopádně, že by šel Antony do Paříže, to si úplně nemyslím. Myslím si, že Paříž je pro něho moc špatný klub. Antony by měl zamířit buď do Realu Madrid, nebo do Barcelony, a nebo do Manchesteru City, kde by nahradil Kevina De Bruyna v záloze, protože to by Antony zvládnul. Já dělám si samozřejmě prdel, Antony 15 zlatých míčů za poslední 2 vteřiny. Každopádně, jako nemyslím si, že teď, když se o tom budeme bavit reálně, bez nějakých vtipů, tak Antony podle mě v Paříži nebude hrát. To si myslím, že nedává smysl, kámo, je tam Dembele, Kvaratskhelia a jako je tam plno. I když za 10 let je to zase hodně dlouhá doba, ale Antony v 35, že by hrál za Paříž, no to mi ne, to se mi nějak nezdá. Myslím si, že spíš bude třeba v Saudské Arábii nebo něco, anebo dávno v zapomnění někde úplně v hajzlu. Brejličky ale cením. Každopádně tady Trent Alexander